Her brain fried. My lady Papa Zenny, had her lady popping molly while she waiting on me. You're in my area, you're in my area. Keep on heading if you want, I drive it like you know. I don't wanna hear you, you dying, you know, like I'm Bango, cutting my hair. I just keep going though, so she's gonna make what I. Dobré ráno, lásko moje. Doufám, že ses dobře vyspinkal na dnešní velký den. Těším se na náš společný život, na všechny zážitky, na smích, na maličkosti každodenního života. Vím, že ne vždy to bude růžové, ale taky vím, že spolu zvládneme úplně všechno. Moje milá Natálie, byl jsem u toho, když jsme si spolu poprvé zařizovali vlastní bydlení. Byl jsem u toho, když si budovala svoji kavárnu. Od nápadu po první šálek. A dnes budu stát vedle tebe jako muž, který ví, že si bere tu nejlepší ženu, jakou mohl potkat. Miluji tě celým srdcem a už se nemůžu dočkat, až ti řeknu ano. Navždy, tvůj Dominik. Ano. Ano. Jsem hrozně ráda, že se tenkrát rozhodl 3 měsíce počkat na moji ségru, než se vrátí z praxe. Takže ti, Domčo, moc krát děkuju za to, že jsi vybral mou ségru jako ženu, jako manželku a že teďka spolu půjdete i dál společným životem. I když se rádi pošťukujeme, Dominik je jeden z nejupřímnějších a nejvěrnějších a nejvtipnějších lidí, co znám. A když vidím, jak se s Natálkou na sebe dívají, je mi jasné, že tihle dva se našli. Takže přátelé, zvedněme skleničky na tuhle krásnou dvojici, na lásku, na Dominika a Natálku. Few more weeks of shows, then I'll get off the road. We'll finally plant my feet somewhere we'll make
someplace I roam, the ringing in my ears, voices that I